řízni, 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 ať to krásně vyzní. Řízni, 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 ať to má. Ten švuň. Lepší než almužna, lepší než luk, je pila dvojmožná, ostrý má zub. I na to s fortelem nedři se moc, ať se s tím poperem, než bude noc. Ať se s tím poperem, než bude noc. Není to náhodou práce? A co jiného by to bylo?